Ahoj fandové ocelových kol. Dnešní video bude opravdu speciální, tedy spíše super speciální. Favorit F1 Super Special je totiž takovým svatým grálem českého fandy ocelových kol. F1 Super Special se vyráběly od 70. do konce 80. let na míru pro reprezentanty a závodníky prominentních komunistických oddílů. Jejich výroba probíhala kusově většinou z Reynolds 531 a osazovaly se sadou Campagnolo Super Record. Jejich počty byly velmi omezené a proto se jich velmi málo dožilo dnešních dnů. Po více než půl roce se povedlo opravit, zatmelit, nalakovat a připravit ke stavbě rám Favorit F1 Super Special, který jsem na předešlém videu doslova vytěžil ze starého a rezavého zimáka. Upřímně, být to něco méně super speciálního, asi bych do renovace ani nešel. Rám byl na několika místech promáčklý, měl krátkou vidlici, ulomenou opěrku na bovden přehazovačky. Výměnu sloupku vidlice, naletování dorazu a vyplnění největších děr v rámu provedl pan Bareš. Tmelení rámu a dokonalý lak stejné barvy podle drobné stopy na mufně udělal opět mistr laku a můj dobrý kamarád Karel Chmelíř. Součástky co nejblíže dobovému originálu jsem postupně po celém světě pozháněl a teď si je spolu namontujeme. Na přání některých fanoušků se pokusím některé postupy při úpravě rámu a montáži blíže vysvětlit. Pojďme tedy konečně na to. Před aplikací sedlovky je dobré vystružit sedlovou rouru výstružníkem přesně nastaveným na daný průměr. Zarovnáme tím různé otřepy a vyčistíme případnou barvu. Díra v rámu bude kulatá a nepoškrábe vám sedlovku. Teď si vyfrézujeme hlavovou trubku. Přesná fréza vystruží vnitřek trubky na požadovaný tvar a rozměr a zároveň srovná hranu. Po skončení práce budou obě hrany souosé a rovné.
Fréza na vidlici srovná dosedací plochu vidlice a ofrézuje sloupek na přesný průměr. Hlavové složení je potřeba dotáhnout dvěma klíči proti sobě. Nesmí mít ani vůli, ani být příliš přitažena. Opak vám vydrží na věky. Pro řezání závitu středového složení je nutnost především u starých hrámů s pohnutou historií. Závitník narovná závity a vyčistí letitou rez a špínu. Závity bychom měli, ale je dobré před montáží srovnat frézou dosedací plochu i souosnost středového domku rámu.
Teď máme připravený rám s řízením a středovým složením. Příště spolu kolo dokončíme. A pokud se vám naše video líbilo, klikněte prosím na odebírat.